To není jen tak samo o sobě, protože z krávy kačer. Je tady kačer. Teďka si říkal, že máme umírat přímý přenos, já s tím myslela. Já tě chci vyléčit. Tak to se to holubičko nemůže. Ať máš břicho jako kouli, bouli, kouli, bouli, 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 kouli. A to, víš, nech mi se párkrát říct tady v tichosti. S takovýma lidma se stýká. Na dálku si to budu říkat. Jakoby tohle fakticky bylo ten důvod, proč jsme se sešli. Jediný důvod je, že jsem je chtěl umřít s váma kluci a pak už jsem se nechtěl. Ježišmarja, to jsem přehnal, to je trochu moc lirický na chlapy, je, jo. Ale jestli ti to připadá jako hyenismus a jestli to slovo dokonce řekneš mě do očí, Honzo, zombie, jde o to, jestli jde, máš cit a soudnost. Co děláš? Album filmuje? My, naše životy, tvoje, Pepichova a moje, to nejsou naše životy. My jsme herci. Na scénu, pánové, jsem inspicient 7-3.